Tak čau, jedem osovačku, trošku improvizace, protože máme rozbombardovanou půlku baráku. Tak lístky jo, že tam dávám. Zavíráme, tak všichni, co jste měli celý tým, tak jste tam. Doufám, že je to tam vidět, aha, tak sorry. Tam asi první dva nebyly vidět, anebo tak na půl. Tak a losujeme následujícím pořadí. Tohle se vylosuje první, druhý a třetí. Jo? Takže zamícháme, já se otáčím, jsme první pokud zbývají, tak věříte. Takže Jirka Stolárik, tak první, tak druhý, Honza Strohschneider, tak a třetí, hobby boxem, 18-19, tak Dalibor Zavadil, jo? Takže to máme za ten třetí group break a za chvilku ještě i za ten čtvrtý.